Ahoj, jsem nemocnej a přemýšlím o dalším smyslu svého života. Mám skvělou práci, podnikání a teď přemýšlím, co dál. Rozhodl jsem se, že budu natáčet na YouTube a přidávat vám své informace, zážitky z cest a tak dál. Tímto se chci i naučit natáčet, střihat a všechny věci kolem toho, aby mě to bavilo a vám se to líbilo. Takže pokud mě chcete i vysledovat a podporovat, tak dejte odběr.